1, dodge. Ešte, might, teraz, 3, 2, 1 a ideme do nich, sprava, poďme, dodge, na ten backline, pozor na ich spike, teraz pôjde pod nás, pozor, dodžni a spike náš, 3, 2, 1, podo mňa. Budu dolů, ne, dobré, žiju. Dávaj. Majduju taky. Projink. Mám, obidvoch mám. Na mne maj. Pôjdeme do nich pressure za 5, 4, 3, 2, 1, na nich, full damage. Musím se dolečit. Poď, drž. Ležím, jedu na Ralina. Ready, spike pod nás za 5, 4, 3, 2, 1, nerobím damage, dropte damage, sústrete sa, rob damage. Půl na Ralina, teď půl. No dávaj, už padajú, drž ten damage, ready, na tomto druhom, jeden heal za 3, 2, poď spike pod nás, 1, spike pod nás. Jdu do knížky. Tlačím do nich stále, na ich, hlavný, immobilize. Čo máte? Knížka teď. No, máme tu dvoch, heal na mne. Co na ten spike, 3, 2, Finishuj. A pressure do nich. Na mne spike za 5, 4, 3, 2, 1, now. Idem na tú hlavnú skupinu. Spike za 5, 4, 3, 2, 1, pod na mňa, now. Dorážím. Ležím, nemůžu se hýbat, ani mě neresujte, ty vole. Zkusím ho dostihnout. Počkej, dobrý, jo, už jsem up, dobrý. Ich viac než nás. Jo. Projink. Ale ono to bylo důležité Pozor, spike pod nami. moc, protože nás to drželo, aby jsme stihli stampovat některý. Jo, takže prostě ty resy jsou důležitý, jako ono, ty ho neresneš celýho, dáš ho do půlky, pak si zvedne, ale to je správně.